hodinu a ještě furt nemám, že to meno, víš to, že... Meno, jo, aha, oni mají jména, aha. A já jsem byla na ploše a zapnu to a ty máš normálně modrý nos! No, tak pojď, to ti drobí, to bude dobré. To bude dobré a tvoje postavička na toho koníka jako poplácala po krku, to bude dobré. Ve stejný moment. Neměli bychom to uvítat. No, tak jako... Já si myslím, že ani ne. No tak jdem, mám prostě no, nakupovat. Tak tam tlučíš kladivem do zrcadla. Je, ale tak já tak tlieskám, že někdy tu úplně tu celou tu věsnu peře. Ještě, že nemám pokoj vedle tebe. Takže já vás vítám do šera, dneska tady máme aktualizace a půjdeme si kupovat koníčky společně s Čučou. Čus. Tak jo, tak jdeme na to. Dneska máme aktualizace, mám se, že to trošičku později, ale prostě situace nějak na mě to neuskočit. Ne, co ti? Jdeme se prostě podívat na ty poníkaj. Mluvím se, že takhle pozdě. A to jsou takový malinký prdíci, já jsem ještě neviděla. 700 no. Korun! Co to je? Co to je? To jsem se neobjednala. Fest jsou drahý na to, že jsou taky malí a vlastně nemají ti animaci po normálních podniku, co jsem tak viděla, takže... Co by nám z eBay a budu to mít tak o polovinu levnější. Tak jo. A počkej, ty už jako máš vybranýho a už si vybíráš jméno? Nie, nemám ty. Jo, dobrý, to tak vypadalo. To je ten roztomilý, že má modrý šíška, ale já nechci modrý. Teda, nechci... Co, ty zuby? Ukaž mi zuby. Jí, on se usmívá normálně. Usměj se. Usměj se. No, ty se tváří strašně týraně, já tě netýrám. Počkej, usměj se, no to je krásný. Dobře, počkej, Natko soustřed se, tak jo. Ale mají to s těmi ušami, to je úplně... I tak je cuté. Cuté. Já nevím, pak je tady ten flekáček. Kolik jich je? Traja jsou. Traja? Za to. Mhm. Dobře, a kde je ten další? O Fort Pintě. Wait a minute. Jdu se tam podívat. Tak jo. To jsou moje zvukové efekty. Seznám se. To je zvuk teleportování, jakože ten vítr do toho auta. A že... A teď kameny a cesta a kamínky padají a přijeli jsme. You're smart, you're very smart. To je takovej zdrzeček. To si jdem kupovat, ale nevím, nebo. Mně se spíš líbí ten vedle, ten kuměl, ale my si máme kupovat ty poníky. Něco se stalo, je to chyba asi. Já jsem viděla v tom traileru takového krásného pleťového. No, ale tam bude asi až o měsíc, ne? Nebo tak nějak. Počkej, to je nějaký divný, já jedu do Veledale a tam přece takovýhle byl. Když jsi ale starý. No ano, ale ten byl taky divný, taky prostě rozbitý. Já jsem myslela, že předělali ty starý. Ne. Proč ne? No, takže. Protože prostě... To nejde popísat. No. Ale... Nechci svýho pleťovýho koníka. No tak... Můžu si počkat asi měsíc. Ty jsi pozitivní člověk, Čičo. Tak a to... Aha, ten poník už tady totiž není, on zmizel, on je pryč, Čučo, oni ho vzali. Oni ho odnesli a teď na ní dělají testy. Zachraň ho. Je dík. Skáp. Je dobrý. Ježiš. Čučo, my jsme spolu nevolali takový dobrý rok. A probíhá takovýhle... Dobře, půl rok. A probíhá takovýhle rozhovor, kdy řekneš, že poník má skapat? Že je to jako normální? Úplně, 100%. Potřebujeme jméno. Takže... Já potřebuji život. No, takže... Bedu, aké udáme bedu? Mě připomíná sušenku. Tak jo. A pomeranč. To mi asi nešlo. Mě trošku připomíná, že jakoby dostal trošičku ránu do toho voka, má monokla.
No, v Ale... každé, na každé straně. No. Kámo! Nevím. Aby to nevypadalo divně, tak si to udělal i na druhém boku. Já jako chápu, trošku synchronizace do toho. No, tak kreativita mi chyba, očividně. Dobře, už to mám. Co? Chceš mi říct, že ty jsi vybrala jméno za 3 minuty a já když si vybírám jméno, tak mi to trvá takových 15 minut? Já? Pro? Ne, dobré, to zní divně, počkej, počkej, počkej. Nebo je tam kukuřice? Protože Jasně. ty, jak má tu... No jasný, ale Cookie protože jak má tu hřívu, tak to vypadá jak taky ty vlásence, co jsou v kukuřici, víš, ne? corn. Vím, vím. No tak to. Není to tu. No. Není to tu. Tož to je také trapné. Můžu ti s klidem říct, že ten kůň má zdravý jazyk a zdravý zoubky. Jo, tak to vyšlo. Tak No, nikdo takže nic je to navíc. dobrá koupě, akorát nemá mozek, tak jestli ti to jako nevadí, tak... A, no tak, Je záleží to jak já, věcí. jo, taky. No, no tak to je Ale má jako. jakože hezký oči, tak to je důležitý, že jo. Oh, počkej, on má jedno oko hnědý a jedno má modrý. Ní, Míí, má. ní, ní, V jednom, v tom bílém, má modrý a druhým má hnědý? No tak Tak teď jako, už je úplně jedno, pardon. jestli má nebo nemá mozek. Tak teraz mi úplně, ty kokos, no Ty tak pojď. koky. Ty koky! Jako fuj, počkej, teda je fuj, jako chápeš. Kámo. Mimozemský dvojčata, kámo, koukni jste vedle. Lol, lol, Tohle je strašně divný, ne, počkej, ne, tohle je mega divný, to nemůže být reálný, počkej, ne, mají to jiný, oni mají jenom stejný, jo, dobrý, nejsou úplně stejný, ale vyděsilo mě to. Myslíš, že je to náhoda, anebo se snaží být dvojčata, ale nemají na to peníze, anebo se snaží jenom mít si celý server, mě to tady napadne a všichni budeme mít modrý trička. Dobre. To bylo silné. Já mám asi také dost psychomeno. Ta Ten ti holka má najde. červený oči, tady je to úplně na zbláznění, my tady umřeme, čuču, vyber to jméno. Tady je další modrý tričko, já ti to říkám, to je invaze, to je vir. Už to zmizelo. Už to mám, už to mám, už to Dobře, mám, už dobře, to dobře, mám. Co dobře. znamená joy? Počkej, budem povědět, co znamená Sranda. joy. Dobré, mám to. Je Dobře, to divně, ale ty úplně pojď. ignoruješ to, že tady bude invaze. Čučo. Když tu chodím raz za 150 rokov, tak mi je to úplně jedno. Žádný kupovat nebudu, protože mi se líbily jiné barvičky a nechci zbytečně kupovat něco, co se mi nelíbí. Mně za to neplačí, hej. Ne. Tak tahaj pryč. A čus. Indie? Lies happen to No, me. přesně. My feel right now. A letím, teda běžím. Oni se tady spínají, oni jsou kamarádi. Víš, že jako Jo. sledovat lidi na Sisko je docela zajímavý. No, to Je teda. jako je to docela psycho, ale třeba tady holka si jako vodí koně jen tak. A tady prostě třeba stojí naproti sobě a strašně jako si povídají. A tady typka má dost hezký set se slunečnicema a ten kůň se jmenuje Noble Queen. Tak tam chápeš, má jakože ty kytičky, jakože Noble Queen. Noble. No a ten týpek Noble. tady naproti jakože kouká a řekne, ty, já chci taky tady slunečničku, proč mi nedá slunečničku, když jsem Mini King? Jo, protože jsem jenom Mini King. Kamo, to je prostě jako sledovat Cisco? To je Tak jakože úplně film. jiný vesmír. Oh, je, ty jsi tu, A dobrý. tak... To... Kámo, mám tu strašné lagy, pojďme preč, lebo nám vypne notebook To je tak elektrický šok. drobňoučký ten koník. To je úplně, že o můj bože. Je teda ještě nová hala a v aplikaci je nový koník, který tady můžete vidět, že tady ta typka s ním stojí. Tak to je ono. Koník? Koník a Když ti jdem se podívat na ty povýchlo. nový, přikážky. A ty koníci vypadají roztomile, ale chci jiný barvičky. Já ještě promyšlím, kdyby byl černý, tak bych si koupila ještě černého, ale smutné je, že všechny moje koně mají level 1, hej? Ale tak jako... Mám asi tak, už bych som asi trúfala povedať, že 50 koní a tak 10 z nich má level 15, hej? Ale jinak pohodě. A tak to je dobrý, to jako není zase tak strašný. Trošku ma štve, že tu není modrá farba a dali tu iba také, ako by som to povedala, letné farby. Chápeš? Diskriminace modrý.
No, prostě cítím se utlačeně, ne? Že bych byla modrá, ale Ale protože modrý trička, to je to, kámo, to prostě. je, prostě normálně, oni jsou proti tomu, tak demonstrujou, že prostě chtěli modrý a mají modrý trička, to dává úplně všichni smysl, taťko. Úplně vesmír. Já si myslím, že to celkom půjde. Trošku teda jakože ten povrch s těmi překážkami nesedí, ale jinak je to v pohodě, si myslím. Není to až tak zlé. Jako by vyzerá ta hala, no. Bude tady segura. No toto nie, tá sa pôjdem zapojiť a vyhrám. Á, ja som myslela, že už bude tak ten týden, ale nevadí. More, to by bolo veľce rýchle na nich. To sa nestane. Ty nedoberuješ, že sú od týmu? Ja pre Boha. Veď, no, hrám tu už nejaký ten piatok, tak. Mne sa líbí, jak cupitá teraz to mini. Taký šikanovaný proste mám monokle, vieš, ako. Co máš, jim z toho zmotralo oko? Ježíš. Cože? Co? Ty koky. Jsem hore, lebo fetujem. Tak toto trošku nedomyslej, nevadí. Tak jo. To bylo všetko z tohto autistického videa. A tak. Dobře, tak já děkuji, že jste se podívali na tohle video. Bylo to trošičku asi zvláštnější video, ne takový, který dělám vždycky, protože paní Čuča je Čuča. No tak, když se teda stavím, tak musím trošku, víš, jako, musím si vidět to autistické srdíčko. Dobré teda. No. Tak jo, tak já se teda se natočím, děkuji, že jste se na tohle dívali a zatím!